Tak přeji dobrý den, vítám vás v Hradci Králové, kde probíhá akce Otrutilecké Labe. A tak se si zeptat, odkud jste přijeli, jak jste připraveni, jak se těšíte na dnešní akci. Dobrý den, já jsem Miloš Paseka, přijeli jsme z Prahy, jsme členové prvního plaveckého klubu Otrutilců Praha, sídlíme v Bráníku. No a na dnešní plavání se velice těšíme, protože nám příroda poprvé zajistila ledovou vodu, to je voda pod 4 stupně. A já poplavu té cenu se 50 metrů a moc se do vody těším. Tak taky jsem přijela z Prahy, do vody se taky moc těším, je krásný sluníčko. Poplavu trať 750 metrů a jak už jsme slyšeli, tak je to první ledová voda v téhle sezóně, tak se moc těšíme. Dostáváme, když proplaváváme na trati, tak nám to bere mezičasy z těch. Je tam brána taková a až doplaveme, tak rukou si dotkneme a změří nám to čas. Čau, plaveme. Jak se to? Tak jsem si úplně že už ve 12.30 se začne první... Já jo, začne si sklepat, to je jako... Vrtulník. Vrtulník, význam. Ale to, já jsem si to jenom chtěla zkusit. Takže už aktéři, dajte 100 metrů, minuta do startu, jsou připraveni na svoji tráť. Tady opravdu o nic nejde, je to skutečně trať pro zdraví. Tak a je odstartováno na pískutí, trať 100 metrů, na druhou stranu, až té zítře, tam se otočit, je dobré, že dneska těch stopkařů je docela jindy, a právě jenom 6, dneska jich tady je spousty, takže až to tam někdo u té zítky otočí, tak se bude prodírat teďka tím koridorem zpátky, což přátelé kilometraři, máte se na co těšit, prostě vám konkurence, a za 2-3 roky Hotecká končí tu a éra vykolku. Takže samozřejmě budoucnost tady těch vrací jsou tady doplavali. Jaký to bylo? Studený. A mokrý. Jaký to bylo, princezno? Studený. Studený. A dobrý, jsi spokojená? Jo. A co budeš ustrojit? Děkuji. Ještě protože toto je největší nástup dneška, největší rozplavba, tak pozdravíme zimní vodu. Zimní vodě třikrát nazdar. Děkuji, můžete na start příjemnou plavbu. Je tam kolegyně Karla Jakubková, takže tak to jsou patři z mého oddílu, kteří budou plavat na této trati. A my jsme nešli závod, který budou zajišťovat tu bezpečnou dále pak fakultní nemocnici Hradec Králové za lékařský dozor. A dále pak samozřejmě děkujeme tady panu zvukaři. From Austria, across the border, and give a little gift for you. Very glad to see you here. Do you want to say something? Now, for 9 years ago, it was my first competition here in Hradec Králové. Jiri invited me, and so I'm glad 9 years later I can swim here again. So thank you, Jiri. Děkuji Josefování přes hranice, Jani, blahopřeju a taky pro tebe mám malý dárek. Počkej, jestli chceš něco říct. Já jenom moc děkuju. Není zač. Stejně, když potom už uplyne nějaká ta hodinka, tak si můžeme toho jednoho panáčka.